Zdravím všechny, tady je Gulag.cz. Připomínáme temné kapitoly 20. století, sovětské represe a všechny, kteří byli těmito hrůzami dotčeni. Za námi je Ústav fyzikální chemie, který dnes nese jméno Jaroslava Hejrovského, objevitele polarografie. Jednoduše je to elektrochemická metoda, díky které můžeme určit přítomnost konkrétních látek, prvků a kovů. Právě Jaroslav Hejrovský se v roce 1927 setkal s ruskou emigrantkou Jevgenií Varasovou. Nikdo netušil, jaké jejich setkání bude mít význam pro rozvoj československé i sovětské vědy. Zatímco Jaroslav Hejrovský získal v roce 1959 Nobelovu cenu, Jevgenie Varasová zůstala takřka zapomenuta. Její život i vědeckou kariéru v roce 1938 přerušilo zatčení a poprava v Sovětském svazu. Jevgenie Varasová se narodila 17. května 1905 v městečku Malá Vyšera do rodiny bohatého statkáře. O 12 let později se v Rusku chopili moci bolševici. Po maturitě odešla do Petrohradu studovat na státní univerzitě. Ačkoliv přijímací zkoušky složila na výbornou, studium jí nebylo dovoleno, protože její rodiče byli označeni za takzvané třídní nepřátelé. V těch 20. letech byly represe vůči předrevoluční elitě poměrně mírné, alespoň ve srovnání s represemi 30. let, kdy se masově popravovalo. V těch letech 20. byli tito lidé v úvozovkách pouze připravováni o různá občanská práva, jako právo normálně pracovat, volit nebo případně právo studovat. Zákaz studovat však Jevgenijinu vášeň pro vědu nezastavil. Dozvěděla se, že se jejímu starému známému Alexandrovi podařilo po revoluci odjet studovat do Československa. Uzavřeli spolu na dálku fiktivní sňatek a Jevgenie odjela do Československa za ním. V roce 1924 Jevgenie přijela do Prahy a úspěšně složila přijímačky na Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy. Profesoři hodnotili studentku jako velice schopnou a talentovanou a na rozdíl od Sovětského svazu jí zde nehrozilo vyloučení jen kvůli původu jejich rodičů. Mé milé mamince, aby nezapomněla na dceru, která je teď tak daleko. Zároveň zde mohla Jevgenie užívat atmosféry první republiky, jako byl rozvoj společenského života, demokracie a vědy, ale také se mohla věnovat náročnému studiu. Jevgenie byla natolik šikovná, že byla v roce 1927 přijata do laboratoře Jaroslava Hejrovského. Nutno dodat, že Praha tehdy byla celosvětovým centrem pro výzkum polarografie a proudily sem vědecké špičky té doby. V Praze také Jevgenie poznala svého budoucího manžela Jevgenie Vasiljeva. Krátce po jejich svatbě přichází hospodářská krize a tak se manželé v roce 1930 rozhodli do Sovětského svazu vrátit. Probíhala mohutná industrializace a sovětský režim se chlubil úspěchy. Chyběly ověřené informace. Jevgenie Varasová se tak vrátila do země, kterou neviděla 6 let, ale slyšela zcela odlišné názory. Buď, že Sovětský svaz je ráj na zemi, nebo obrovská tyranie, kde ji nečeká nic dobrého. V Leningradě začala Jevgenie Varasová pracovat jako chemička v laboratoři fyzikálních a chemických metod analýzy. A právě zde uváděla polarografii do sovětské vědy a průmyslu. Právě v probíhající industrializaci byly tyto poznatky nesmírně potřeba. 13. listopadu 1933 však byla Jevgenie i s manželem zatčeni. Jen kvůli svému původu a předchozímu pobytu v Československu byli obviněni ze špionáže a kontrarevoluce. Varasová dostala podmíněný trest 3 roky v pracovních táborech. Její manžel byl odsouzen na 10 let v táborech nucených prací. V roce 1933, kdy byla Jevgenie Varasová zatčena poprvé, nastal jistý útlum v těch vlnách sovětských represí a ve srovnání s pozdějším obdobím i s tím předchozím padaly výrazně mírnější tresty. Nezatýkalo se tak masově a dokonce padaly i tresty podmínečné, což bylo ve srovnání s pozdější dobou naprosto výjimečné. Rok 1937.
Začátek velkého teroru byl pro vědeckou kariéru Jevgenie Varasové významným. Přeložila knihu Hejrovského s názvem Polarografická metoda, teorie a praktická aplikace. V té době se jednalo o první seriózní vědecké dílo na toto téma v ruštině. Následně však 1. června 1938 byla Jevgenie Varasová zatčena, obviněna ze špionáže na základě tzv. Německé operace a přesně za 5 měsíců byla odsouzena k trestu smrti. Zastřelena byla v Leningradě 3. listopadu 1938. V letech 1937 až 1938 probíhal tzv. Velký teror, kdy vrcholila Stalinova paranoia vůči domnělým vnějším i vnitřním nepřátelům Sovětského svazu. V té době bylo odsouzeno více než 1,5 milionu lidí, téměř polovina z nich byla popravena. Probíhaly i národnostní operace vůči například Němcům nebo Polákům, nebo lidem, kteří měli jakýkoliv styky se zahraničím. A to byl případ například i Jevgenie Varasové, která byla odsouzena pravděpodobně za to, že měla nějaké styky v zahraničí. Později byla polarografie v Sovětském svazu úspěšně rozšířena do mnohých odvětví průmyslu. A to právě díky této studentce a kolegyni Jaroslava Hejrovského z malé vesničky mezi Moskvou a Petrohradem Jevgenii Varasové, kterou její vlast a vládnoucí komunistický režim místo ocenění zákeřným způsobem připravil o život.